druhým dnem pokračoval ve středu další ročník zdravého pohybu do škol ve formě pololetního řádění. Při něm se mezi sebou opět utkali tři otrokovické základní školy, tentokrát však žáci třetích, čtvrtých a pátých tříd. Účast byla tradičně výborná a děti trhali jeden rekord za druhým. Zdravý pohyb do škol už je akce, která probíhá na všech třech základních školách v Otrokovicích. Jedná se o ojedinělou akci v celé České republice, kdy všichni, kteří navštěvují školní družiny, případně projeví zájem, mohou vždycky na hodinu, na 60 minut od půl druhé do půl třetí navštěvovat tady tento sportovní pohybový program. Tento program je zaměřený na všestranou kondiční, případně dovednostní přípravu všech dětí, tak, aby mohla potom plynule navazovat ve sportovních klubech a ve sportovních oddílech. Je vidět z pozice tělocvikáře nějaký posun? Určitě, ty děti jsou šikovnější, mají větší sílu, obratnost, to, co v dřívějších dobách nahrazovala ulice, lození po stromech, přeskakování, přelézání. Dnes se tomu musíme trošku organizovaně věnovat, a což se vyplácí. Vlastně máme dvojiřádění, pololetní a závěrečné. Pololetní je v hale, která kapacitně nám prostě neumožňuje to udělat v jeden den, takže to máme rozdělené na ty nižší ročníky a starší ročníky, první, druhé třídy a pak ty starší. Ty závěrečné potom bývá na areálu, sportovním areálu Baťov, kde to jde udělat celé naraz. Je to veliká akce, takže ty přípravy probíhají celoročně, kdy se schází trenérská rada a řeší se věci od těch malicherných, kdo, kdy, kam doveze materiál, až po ty zásadní, jak se to profinancuje, a to bude mít na starosti lidi a ty další věci, přihlášky, výsledky a tady ty věci, takže ta organizace je celoroční, podílí se na tom víc než desítka lidí celoročně, plus teda při tom řádění tady máme zhruba 20 lidí, ať už jsou to ty celebrity řad sportovců, trenéři a členové trenérské rady. Jakým způsobem chystáte metodiku vůbec těch cviků? Tak metodika je nachystaná vlastně v rámci toho projektu, kde máme celoroční tréninkový plán, takže ty děti se víceméně na to připravují, na ty závody, cíleně. I když je to, ne, že by trénovali ty jednotlivé disciplíny pořád dokola, ale formou těch různých herních cvičení se připravují na ten potom ten výstup, jaký je pak ta soutěž. Jo. Takže ta překážková dráha, která se skládá z víc věcí, se trénuje postupně, slalom zvlášť, přeskoky překážek, přeběhy laveček a tak dál, pak se to spojí dohromady, je to obratnost, skok daleký z místa, různou formou skokanských cvičení, u toho jsou různé soutěživé věci jako skokanská štafeta a tak dál. No a hody, ty se trénují celoročně jak s raketkama, tak s malýma míčema, i s velkýma, i dribbling, prostě v rámci míčové her. Jako šéf trenér, jste spokojen s vývojem dětí, s jejich fyzickým vývojem, obratností? To jsou vždycky takové otázky, na které se těžko odpovídá, protože u těch dětí se to vám řekne každý, liší ročník od ročníku. Někdy máte silnější ročník, někdy máte slabší ročník, nicméně ten projekt už běží třetí rok, takže máme tam děti, které ten třetí rok chodí, a je to velice poznat, jako, že dělají něco pravidelně. Takže myslím si, že smysl to má, a doufám, že to budeme pokračovat. No, proti loňsku jde poznat a před loňsku, že děti se umí hýbat daleko lépe než v prvním ročníku a v druhém. Takže je to ten největší pozitivum, které na tom je. Opravdu těm dětem nedělá ten pohyb problém a je to lepší a lepší. Myslím si, že je to super, že tady vlastně ta akce je, že se koná už třetí, čtvrtý rok. Myslím si, že je to jenom plus pro ty kluby, že z těchto lidí se potom samozřejmě do těch klubů vybírá líp, než kdyby tady něco takového neexistovalo. Já jsem spokojený, že ten projekt tady existuje, že ty děti se zúčastňují, funguje to, akce byla vydařená určitě. Vyhráli ti nejlepší, máme tady souboj škol, je to zdravé soutěžení, podporuje to tu motivaci, aby děti byly průbojné, aby neseděli zakřiknuté v koutě, aby neseděli u těch počítačů, aby
prostě byli zdraví, zdravý vývoj, jo, to je to, co náš stát potřebuje, protože děti jsou ta generace, která přijde po nás, takže musíme z nich vychovat sportovce, jak říkal Frištenský, prostě ano, sport je ten základ. Základní škola Trávníky se ve čtvrtek proměnila v jednu velkou mezinárodní kuchyni. V rámci projektu Global Village tam studenti z několika zemí celého světa uvařili pro trávnické žáky exotické speciality. Z výrazů žáků a také z prázdných talířů bylo jasné, že všem velmi chutnalo. Blíží se nám závěr Edisona, dneska je tady akce, která se jmenuje Global Village a je to v podstatě takové to nejtradičnější poznávání kultur a to poznávání přes jídlo a slavnosti. Takže naši hosté nám každý připravili jedno tradiční jídlo, no a my zase opačně jsme připravili naše tradiční česká jídla. Je tady třeba od paní učitelek napečený frgal nebo napečený chleba a boží milosti. Takže poznáváme se, ukazujeme naše moravské kroje a oni nám vykládají vlastně o tom, jak to funguje u nich doma. Dětem jídla chutnají, je vidět, ale že jsou hodně na sladké, takže s výjimkou možná toho tradičního čínského jídla zmizelo opravdu úplně všecko. Otrokovická naděje pravidelně pořádá nejen pro své klienty dny otevřených dveří v rukodělné dílně. Tam vznikají díky nadšení klientů nejrůznější výtvarná dílka, kterými se jejich autoři můžou nejen pochlubit, ale také prodat na některém z mnoha trhů. Výdělek pak putuje zpět pro potřeby klientů Otrokovické naděje. Kreativní dílna funguje vlastně 2 roky, tak k této příležitosti. Myslím, že se nás tady dneska sešlo hodně, na to, že jsme teprve asi hodinu po otevření, takže je to velice příjemné. Tak práce je určitě užitečná pro ně, cítí se důležitě v tom životě, takže přejdou sem vlastně z domova, sem do této dílničky a dělají s keramikou, s dráty, s textilem a myslím, že je ta činnost baví. Celé 2 roky je vlastně provázím v té dílně a řada z nich se zlepšila, mají nové dovednosti, umí nové věci a i to, že se prodávají výrobky, vlastně svědčí o tom, že je ta činnost užitečná.